Tak já samozřejmě jsem měla obrovskou radost, nečekala jsem to, protože je hodně velký, je hodně kvalitních holek u nás v Česku, které i hrají zahraničí, i tu českou ligu, takže jsem byla opravdu moc překvapená, že jsem to mohla vyhrát já, takže ještě jednou děkuji. Tak samozřejmě sezona byla skvělá a obrovskou radost mi udělalo to, že jsme mohli právě i my ženy hrát na takových stadionech, jako hrajou chlapy. Takže to bylo úžasné a taky jsem ráda, že přišlo tolik diváků. Radost mám obrovskou, protože ta konkurence u nás je taky obrovská a těch hráčů, který to mohl vyhrát, taky není málo. Extra motivace i v podstatě závazek, že v podstatě každý, kdo tady tu anketu vyhrál, tak se dál prosadil do velkého fotbalu, takže určitě to závazek je. Šlo na staré kolena, když mám 75 a dali ma do Síně Slavy mezi takých fotbalistů, kterých tam jste ukazovali, takže já jsem začal ligu, jak jsem řekl, roku 66 a vtedy ještě hrál pan Popluhár, pan Masopust, Kvašťák a další, čo byli so mnou v Mexiku na mistrovství světa, takže jsem velmi šťastný, je to pro mě čest a podsta se dostat mezi tuto elitu vynikajících fotbalistů. Jsem rád, že jsem vyhrál tuto anketu. Znamená to samozřejmě je to ocenění za tu sezónu, která pro mě byla výborná. Začalo to tím eurem a všichni byli zvědaví, jak to vlastně, jestli to potvrdím tu formu z toho eura v té sezóně, což se mi povedlo a za to jsem samozřejmě velmi rád, takže myslím si, kdybych byl samozřejmě zdravěj, nebo respektive nebyl třeba tolik zraněný, tak jsem to mohl třeba získat i dřív, ale jsem rád, že jsem to získal alespoň teda teďka pro tu nadcházející sezonu je to asi to samý, ten stejný cíl. Jak jsem říkal teďkon, pro mě ten cíl je v té další sezóně být zase lepší než tady z té uplynulý, takže rozhodně může to být mnohem lepší, to sám cítím. Chci hlavně zapracovat na těch věcech, abych hlavně nebyl zraněný, což v této sezóně mě samozřejmě zabrzdilo na nějakou dobu, takže v tomhle případě to mohlo být lepší, těch gólů mohlo být víc. Takže ten můj fokus na tu další sezónu je být zdravý a pak si myslím, že ten potenciál mít ještě lepší sezónu tam je.